Pud sebezáchovy je vlastní každému tvorovi, tím více člověku, tvoru obdařenému rozumem. Vězně trvale povzbuzovalo přesvědčení, že nacismus jednoho dne vezme čert. Přání, aby panství Hákového kříže co nejdříve zaniklo, živilo lavinovitě se šířící zaručené zprávy, že to praskne nejpozději do 3 měsíců, do Vánoc, do Velikonoc. Takovému s odpuštěním zpravodajství se říkalo latríny, latrínky, záchodové informace. Někdy je trousili i cuvachsové, přírůstky. Přinášeli Bůh ví kde zaslechnuté nepotvrzenosti nebo také zprávy přímo černočerné. Snad nejhorším obdobím pro psychiku věznů byly měsíce ústupu sovětských armád v roce 1941 a potom nacistického postupu až ke Kavkazu v létě 1942. Mnohý očekával, že přepadením Ukrajiny a Ruska Německem nastane obrat ve válce. Zatím však se celé sovětské divize ocitaly v nacistickém zajetí. Nacisté jásali, válku považovali pro sebe za vyhranou. Hitlerovi už připravovali triumfální příjezd do Moskvy. Na obrat si všichni museli ještě počkat, ale dočkali se. Už koncem roku 1941 byli Němci před Moskvou vrženi zpátky. Zamrzla jim fronta a mrzli i mizerně oblečení němečtí soldáti. Jejich ztráty byly větší a větší. Vězni to s potěšením sledovali na množících se úmrtních oznámeních v propašovaných německých novinách. Nálada se očividně zlepšila a naděje sílily ještě víc, když byly Spojené státy americké přinuceny vstoupit do války. Latríny se stávaly víc a víc kontraproduktivní. Vyvolávaly spíše opačné pocity. U někoho vedly až ke skepsi, k nedůvěře, ke vcelku pravdivým zprávám o průběhu událostí. Latrínky se dokázaly někdy šířit z doslova nesmyslného zdroje. Například na podzim roku 1944 bachaři na zahradě spolu mluvili o tom, že Jiřiny by se už měly uklidit. Květina Jiřina je německy dálí. Němec vysloví D jako T, kdo si zaslechl něco jako Italien. A latrínka byla na světě. Pohotově ostatním heftlinkům šeptal ohromnou novinu. Němci prý vyklízejí Itálii. Bachaři si to právě povídali. Teprve po chvíli přišli na to, jak mohl tento nový nesmysl povstat. Věznění politických heftlinků společně s galérkou, se společenskou sedlinou, napořád vyžadoval sebeovládání, trpělivost i obezřetnost. Političtí se mezi sebou i v největší nouzi dokázali dělit. Jeden se snažil pomoci druhému. Kamarádství, solidarita, to patřilo k mocným faktorům vůle k přežití. Pomáhali překonávat pocity osamocení. Vědomí, že v té hrůze zdaleka nejsem sám, že je nás nesmírně mnoho, bylo důležitou psychologickou vzpruhou. Opravdu nebylo snadné ve všeobecném hladu třeba dokázat se rozdělit se spoluvězněm o žvanec, Bůh ví jak navíc získaný. Přesto se to dělalo. Bylo mnoho obětavců, kteří slovem i každým hnutím mysli vysoko převyšovali své okolí a zejména své věznitele. Snad nikdo nikdy nežil tak intenzivně událostmi ve světě, hlavně válečnými ději, jako vězni. Napjatě čekali na nějakou příznivou zprávu. Neustále v sobě posilovali jistotu, že Reich musí prohrát a budou osvobozeni. Snad se toho dožijí. Každý, kdo uvažoval reálně, tušil, že nacisté se za porážku budou mstít na bezbraných vězních a že se budou rovněž snažit zahladit stopy po svých zločinech. Jak? Fyzickou likvidací svědků těch zločinů. V tom se ani příliš nemýlili. Nejedna krutá událost dala později těm chmurným předtuchám za pravdu. Nacisté samozřejmě už z více důvodů zdaleka všechny vězně nemohli vyhladit masově. Přes tyto neveselé představy vězni ani v posledních měsících války neklesali na mysli. Posilovali ze všeho nejvíc postup armád na východě a od června 1944 i v západní Evropě. Milan Krejčí se v arestantském vagónu jednou setkal s monsignorem Thielingem, pozdějším náměstkem pražského primátora za Lidovou stranu. Tento katolický duchovní jej plameně přesvědčoval, že světlo svobody tentokrát vzejde z východu, aby si to prý uvědomil. On, tehdy levicově orientovaný student. Takovou představu sdílela většina vězňů,
kteří začasté měli daleko ke komunistické ideologii. Taková však byla doba, tak se cítilo a uvažovalo. A tak lze dnes spekulovat, jak by se mohl třeba zrovna monsignor Tylinek tenkrát postavit proti odsunu Němců, jejíž zdrcující většina zradila Československou republiku a nadšeně ji vydala Hitlerovi. Absurdní představa. Zajisté on, stejně jako i ostatní političtí vězni a oběti nacismu, se vesměs nedokázali podílet na nějakých nezákonnostech vůči Němcům. Rozhodně však byli solidární s názorem naprosté většiny Čechů všech politických směrů, že odsun je správným řešením vůči těm, kteří před masarykovskou demokracií dali přednost nacistické hrůzovládě. Nebo měl snad proti odsunu protestovat například spoluvězeň publicista Václav Běhounek, jehož bachaři v Berlíně plně nenávisti k českým velezrádcům říše přivítali slovy odtud živ neodlezeš. Přežít útrapy věznění pomáhalo mnohé. Výměna myšlenek, sdělování vědomostí, improvizace kulturních hodnot. Štěstím bylo třeba získat jen kousíček zakázané tušky. Moci potají psát, kreslit. Člověk si tím uchovával kulturní povědomí, návyky a vazby. Podařilo se to mnohým vězňům, také Josefu Procházkovi z Kostelce nad Černými lesy. V Drážďanech a hlavně pak v Grafentoně jsem se pustil do portrétu. Kreslil jsem obyčejnou modrou tuškou, kontrolkou z kontroly plechů ve vězeňské dílně. Jeden kamarád, který byl zaměstnán ve skladu, mi schovával po celý týden moji kreslířskou výbavu, papír a tušky. V neděli jsem pilně pracoval po celý den. Kreslil portréty, krajinky, vzpomínky na domov. Josef Procházka se věnoval i hudbě. Vyprávěl si o ní se spoluvězni. Kněz mu v káznici dokonce dovolil hrát na harmonium. Mimochodem, nedělní návštěva vězeňské kaple sloužila věřícím snad jako povzbuzení, pokud ještě někdo uvěřil, že hitlerovská zvěrstva jsou úbratkem božím. Pro mnohé to však hlavně byla možnost setkat se s kamarádem, s krajanem. I příležitost k šmuglování, k získání kuřiva, předání něčeho, k výměně informací. Všechno se to samozřejmě dělo potají. Někomu to mohlo posloužit i jako drobeček srandy, když třeba kněz nacista v kázání pateticky prosil Pána Boha o vítězství vůdcových zbraní. Pro vězně zavřené v dílnách nebo samotkách, to byli třeba ti s doživotním trestem, kteří museli pracovat přímo ve své cele, byla povinnou Freistunde vycházka, mašírování v kruhu na vězeňském dvoře. Invalidní vězni přitom směli postávat v koutě. Mnohde se heftlinci v menších celách nebo na samotkách dorozumívali morzeovkou. Dobře ji ovládali důstojníci nebo bývalí skauti. Klepávalo se na trubky topení. Zaslechl-li to bachař, začal řvát a vyhrožovat. Jenže nebylo zrovna snadné zjistit, odkud se klepe. V neděli se večerní jídlo vydávalo už ve 2 hodiny. Ve společné cele se pak často zpívalo. Národní písničky nebo oblíbené lidovky. Brzy se za dveřmi ozvalo výhružné RUE! I zpívat zakázali. Proč by se vězňům mělo povolit povzbuzovat se zpěvem? Notabene kdo ví, jak podezřelými písničkami, ne? A přesto se zpívávalo. Krajan, kantor Pepík Kincl, naučil Milana Krejčího řadu slováckých písniček. Uměl jich spoustu. Inženýr Rezek z Prahy, ten si zase, jakmile se bachař trochu vzdálil, pohvizdoval árie z oper nebo úryvky ze symfonií. V ženské části Waldheimské káznice si ženy vydávaly časopis Rudá zář, samozřejmě ilegálně. Josefa Klučková pro spoluvězenkyně improvizovala kurz ruštiny. Něco z něho bylo i v onom časopisu. Německý antinacista, zahradník Pepík Grund z Karlových Varů zase učil základům angličtiny. Na střední škole ji předtím neměli. Byl to obětavý kamarád, člověk sečtělý, vzdělaný. Koncem války kdo si propašoval i malou učebnici ruštiny. Té se před válkou také neučili. S Jirkou Sedláčkem si mezi jednotlivými trakty káznice potají dopisovali francouzsky. Holandský spoluvězeň vrstevník Wiebenga zase na Marotce učil základům své mateřštiny. Tohle všechno a mnoho jiného, zejména i vzpomínání na domov, na rodinu, politické debaty, přetřásání a hodnocení situace
bylo náplní duševního života vězně. Profesor Leonard Boček z Brna o tom vyprávěl. Záleželo též na sociálním složení takového celku, například v sále. Ze stovky lidí bylo přibližně 5 profesorů a učitelů, 12 úředníků, 20 řemeslníků a živnostníků, 20 dělníků, 3 stavební odborníci, 10 zřízenců a různá jiná povolání. Ale celkem všechny zajímala třeba debata o konzervování ovoce, protože v různých krajích mají své zvláštní praktiky a možnosti. Také zaujala i líčení místních zvyklostí, folkloru. Podařilo se například zorganizovat večer operních árií, při němž si vězni mohli poslechnout, ovšem bez hudebního doprovodu, části z našich známých oper, hlavně Smetanových. Mnozí spoluvězni pamětníci poutavě vyprávěli o svém životě, o svém oboru, o první světové válce, o legiích. Mezi vězni byly často proslulé, známé osobnosti, odborníci z různých oblastí vědy, umění a techniky. Přednášelo se, vyskytl-li se profesionální herec, zpěvák nebo ostřílený ochotník, pak se recitovalo a zpívalo. Oblíbeným vypravěčem Bayreuthu byl profesor Švanda z Brna. Pro řadu věznů býval i oblíbeným starostlivým tátou. Je příznačné, že hovory o sexualitě a erotice nebyly skoro vůbec, ku podivu ani mezi chlapy. Určitě to nebylo z nějakého puritánství. Těžká podvýživa prostě i v tomto směru zapracovala. Zpívat sice heftlingové nesměli, avšak stalo se, že cestou z pracoviště pomocný bachař Hilfák z Olomouce, jemuž říkali proto Syreček, přikázal do pochodu zpívat. Vyvolal spíše remcání než nadšení pro zpěv. Pokaždé nařizoval zpívat Šla Naninka do zelí, to se mu náramně líbilo. Na rozdíl od většiny bachařů totiž uměl trochu česky. Jinak všichni bachaři nejenže neuměli žádný jazyk, ale mnohý neuměl ani pořádně německy. Štěkal jakousi hatlaninou, sestávající se z hrstky slov. Ke knihám se vězeň dostal výjimečně. Většinou se vězňům knihy ani německé nepůjčovaly. Václav Běhounek vzpomínal, jak jemu a spisovateli Paulíkovi německý spoluvězeň knihovník snášel z vězeňské knihovny kdeco si přáli. Dokonce i přísně zakázané verše geniálního básníka Žida Heinricha Heineho. Na Mírově se v roce 1942 například půjčovali i některé české knihy. Pobavili se, když dostali do rukou například Jiráskův román, důsledně cenzurovaný někdejším vězeňským kaplanem. Koniášovsky pedantsky začernil závadné věty a řádky, namířené proti jezuitům a proti katolickým kněžím, terorem nutící české jednověrce ke katolicismu. Ve Cvikově organizoval v dubnu 1945 podplukovník František Kotrč československý sborný pluk z osvobozených politických vězňů. Bylo v něm 222 přihlášených důstojníků, poddůstojníků a vojínů. Kotrč přesně rozdělil úkoly a funkce. V rozkazu číslo 1 se odvolává na řád A1.1, provolává slávu Československé republice, prezidentovi, zákonné vládě a rovněž sovětské armádě, Stalinovi a sovětským vojevůdcům. Karel Skoček z Prahy, který dostal 5 let káznice, otevřel zajímavou otázku. Co prožívali čeští vězni při bombardování německých měst? Pro nás bombardování bylo radostné, viděli jsme v něm poselství míru a brzké skončení války. Proto nám připadalo, jako když nám padají hrušky se střeseného stromu. Vyjádřil ty pocity přesně. Skutečně i ostatní to tak pociťovali v Bayreuthu, když slýchali v noci přelétávat nad sebou britské perutě, nebo když ve dne v obrovských výškách vídali obrovské svazy amerických bombardérů. Když mnohdy i zaslechli velmi vzdálené dunění, říkali si jen houšť a větší kapky. Nebylo slitování. Dnes to patrně nějaký přepjatý pacifista označí za cynismus. V tom případě však nepochopil zhola nic z toho, co se tehdy odehrávalo, co tehdy prožíval český heftling. Pro ně byl konec války neúprosně spjat s představou totálně pokořeného Reichu a s rozbitím jeho celé mašinérie. I za cenu toho, že při bombardování zahynou tisíce lidí, kteří dosud nic nepochopili. A také mnoho kulturních, hospodářských a jiných hodnot. Válka, kterou nacisté vyvolali, byla největší a snad nejkrutější ze všech válek lidských dějin. Byla nemilosrdná ad absurdum.
Způsob, jakým musel být nacismus rozdrcen, nemohl být nelítostný. I tohle může dnes posloužit jako součást zamyšlení nad problematikou kolektivní viny. Jistě nezapochybujeme, že se najdou jednotlivci ochotní jako proti někdejšímu odsunu Němců dodatečně protestovat i proti tehdejšímu bombardování německých měst. A budou přitom argumentovat odmítáním principu kolektivní viny. Nuže, dnes ten princip kdekdo odmítá. Jenomže nesmíme zapomenout, že průběh každé války a jejich důsledků, reparace, přesuny obyvatel a podobně, se snad ještě nikdy neobešel bez záměrného nebo vynuceného uplatňování principu kolektivní viny. Nebo je snad embargo vůči nějakému státu něčím jiným? A potom mechanické vztahování situace, kritérií, způsobu myšlení začátku 3. tisíciletí na situaci, podmínky a způsoby myšlení roku 1945 je zavádějící. Tím spíše, bývá-li výklad minulých dějů neobjektivní, nezasvěcený a zcela tendenční.